BMW M550i. Už samo o sobě to má dobrý zvuk, za to může tady koncový tlumič Remus, ale zákazníkovi je to furt málo, takže budou pryč tyhle ty středňáky. Začínat se bude hezky tadyhle od downpipeu až sem ke koncáku, takže jo, jde se na to, jsem zdravý na zvuk. Čus.